Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Po trošičku nějaké odmlce s komentovanýma replayema, nepočítám tu Death Staru, což bylo dosti hyperbolicky a s nadsázkou udělaný video, spíš jenom, abych si pobrečel nad tím, jak je ten stroj hrozně úžasný. Tak chytlo mě padebéčko, začalo mě hodně teďka bavit padebéčko, takže jsem hrál teďka hodně padebéčko a povedly se mi nějaký pěkný bitvy. A zrovna tahleta na námořní hranici si myslím, že byla natolik zajímavá, abych z ní udělal video. Neměla úplně kulervoucí průběh, ale možná bych navázal na video s Tepicem Heavenou, který jsem vydal tyjo, pár týdnů, měsíců zpátky. Jmenovalo se Jak hrát zásobníky. Tohle to se nebude jmenovat Jak hrát zásobníky, ale bude tam ukázka toho, proč já mám osobně zásobníky tak v lásce a proč je hrozně rád hraju. Protože vám dovolí zahrát takový věci, nebo respektive udělat v té bitvě takový kroky, který by vám normální single shot tanky nedovolili. A najel jsem si tady na mid, krásně mi tady vyšel reload a hnedka jsem si tady mohl dát nějaký rány. Já jsem bohužel to trochu prováhal a nestihl jsem tu E5-ku. Každopádně tadyhle krásně jsem si trekl IS-8. Tady jsem dostal od VKKčka do věže za 717, to nezačalo to úplně dobře. A ještě jsem tam jednu ránu do té IS-8 vystřel zbytečně, on mi pak vyjel, takže kdybych si tu ránu nechal, tak je to taky hnedka mnohem jednodušší. Ale co se dá dělat? Nabijím klip a čekám, protože jsem se všel na minimapě, i když jsem se koukal kolem sebe, že tady je právě T57 Heavina. T57 Heavina je asi přímý konkurent tohohle stroje, je to taky desítkový autoloader na tři rány. Ale za mě já mám padebečko milionkrát radši a to hlavně proto, že 5M Heavina má sice lepší gun handling a lepší přesnost a méně se, celkově lepší gun handling, méně se dílo rozměřuje a tak podobně, ale jde v celku, nebo takhle, když umíte probít T57, prostě ji probijete. Padebečko dokáže neskutečně moc potrolit. Můžete střílet, já nevím, hity z 268, a stejně ta věž cinkne toho padebéčka. Nehledě na to, že ten vrchní plát toho padebéčka je takřka neprobitelný. Plus hlavní výhoda, T5 Heavina jezdí 35 nebo 630, padebéčko jezdí 50. Což je pro mě hrozně důležitý, padebéčko je zábavný a jste schopný flexibilně manévrovat po bojišti a právě využívat tu pohyblivost, což je věc, která je podle mě hrozně moc důležitá. A je fakt rozdíl, když můžete s tankem jezdit 50, můžete se prostě přesunout a začít útočit na nepřítele z jiného úhlu, nebo něco takového. Prostě je vždycky dobrý mít pohyblivý tank. No, tak mezi tím, co jsem tady povídal, tak už mám 18 damage, tady jsem si dal druhý zásobník do té E5-ky a VKKčka, Leopard tady hezky to VKKčko útočí, takže nyní je to plichta 3-3. No a tamhle 5-7 Heavina, nejspíš o mě neví, takže já tady jsem udělal krásný výkřičník a tadyhle jsem mohl zkusit Hčko, že bych ho zabil a nemusel plejtvat tuhle tu ránu, ale ono to bylo úplně jedno v tu chvíli. Takže 2800 damage, se zásobníkama dokážete, takhle, se zásobníkama máte víceméně dva typy bitev, buď dobrý bitvy nebo špatný bitvy. Buď je ta bitva tak rychlá, že prostě nestihnete si nastřílet, nebo je tak akorát, že třeba si nastřílíte průměr, třeba ty dva, tři zásobníky, to by byl trošku lak. A nebo prostě máte, se dostanete do late gameu a můžete si nastřílet opravdu hodně. Se zásobníkem ten damage hrozně rychle roste. Vlastně v případě padebéčka jeden zásobník rovná se 12 damage. A jakož ten zásobník jste schopný vysypávat rychle, tak je to hrozně moc super. Padebéčko dříve mělo mezi ránama 2,5 sekundy a 5-7 Heavina 3,3. VGčko si řeklo, že to je nějak, že to je trošku blbý, takže dali T5-7 Heavině 2,5 a padebéčku 3. Je to hrozná škoda, padebéčko s 2,5 vteřinama mezi ránama bylo neskutečně OP, asi proto to taky balancli, ale ona ta půl vteřina mezi těma nábojema je fakt znát, ale ty 3 sekundy nejsou nic strašného, pořád se s tím výborně zahrát. Tady se byl Petn, já mu dávám ránu, vykřičníkovou ránu APčkem. Další tady, a ještě tady do ní padne ta třetí. Zajíždím si 4400 damage. Zajíždím si a ještě máme tu Death Staru, která uvidíme, jestli něco udělá, zabila Petna.
A teďka nám je to, to EVčko. EVčko má 11 HPček, já mám v zásobníku 3x400. Takže bych ho měl zabít, pokud bych se extrémně nelow rollnul. Dávám fávu ránu, dávám taky detrek, tady se ještě detrek pojišťuju, další vykřižník za 500, zabijím fávo. Mezitím ta E4 za mnou zabila tu Death Staru, ale já mám ještě 1500 HPček, takže já pokud by mi ta E4 nedala Hčko, tak se o něj můžu nechat trefit ještě dvakrát a pořád bych žil. Ale tady jsem si řekl, že to zahraju na jistotu, nebudu se s ním nějak fightit blbě, hezky si ho v obědu, protože mám prostě hodně pohyblivý tank. Mám 3 killy, E4 má 525 HPček, to znamená, že pro mě je na 2. No a teďka bylo vidět, že ta E4 někam jela pryč, tak logicky pojede buď takhle doleva, anebo tady nahoru. Tak jsem to vzal touhletou nejkratší ulicí, já jsem prostě rychlejší než E4 a někdy ji prostě najdu. Vsadil jsem na to, že pojede nahoru, což se mi taky potvrdilo. Jedna rána, druhá rána, ani mi nestihl dát ránu zpátky. Takže fakt pěkná bitva, měl jsem z ní radost, nebyla to nějaká úplně kulervoucí damageově, že prostě by se z toho někdo postavil na prdel, ale bylo to moc pěkné M-ko za 6100 damage, válečník high caliber, nějaký stušky, průběhově pěkná bitva, já si myslím, že jsem hodně pomohl týmu k vítězství, 1561 base expo na desítkách je taky docela hodně pěkný. Krásná efektivita střelby, takhle to má base zásobníkem, není nic horšího, než když máte zásobník a probijete třeba, nebo proměníte jednu ze tří. To je vám pak ten reload přes 20 sekund plně k ničemu. 18, 17, krásná efektivita střelby. Vlastně jediná neproměněná rána byla hned na začátku na tu IS-8, takhle to má vypadat. Hvězda a Favo zahrál ještě něco málo, ale pak tady byla 0-0 nic. Jejich E4, to měla nadprůměrnou hru taky. Ty jejich první tři nezahrály úplně nejhůř, ale já jsem týhletý bitvě dominoval. Myslím si, že to je asi všechno, co bych vám chtěl k této bitvě říct. Byla to fajn bitva, bylo tady vidět ukázka toho, jak je dobrý mít zásobník, jak je prostě super vysypat hodně damage za krátkou chvíli. Bylo tam hned několik ukázek, 5-7 heavinu jsem vyklipoval, kdybych neměl zásobník, není mrtvá. To fávo dole taky, což je hrozně moc tam. To je prostě hrozně krásný, když má takhle tank třeba 1011 HP a vy ho prostě klipnete během 6 sekund a on s tím nedělá vůbec nic. Takže takhle by se dali hrát zásobníky. Já doufám, že se vám tahle ta bitva líbila, pokud ano, budu moc rád, když video ohodnotíte lajkem. Taky můžete odbírat můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby. Nezapomeňte kliknout na zvoneček vedle tlačítko odbírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video. V popisku tohoto videa jsou odkazy na moji Facebook stránku, kam rozhodně doporučuji dát like, aby vám neunikly žádné updaty a oznámení o streamech a případně nějakých dalších důležitých věcech. Rovněž tam je taky odkaz na můj Twitch kanál twitch.tv/xerogaviasus, kde pravidelně streamuju a doporučuji dát follow, ať nepřijdete o žádný moje streamy. Tak jo. Tohle je teda ještě jednou všechno pro tohle video. Já jsem Xero, moc krát děkuju za sledování. Mějte se pěkně a ahoj.